zadržené skupiny. Navíc Rudá armáda v té době byla aspoň na jižní Moravě posílena početným kontingentem rumunských vojsk. To je celkem zajímavá věc. Rumuni vlastně celou válku až do roku 45 stáli na straně Německa, jsou účastnili se invaze do Sovětského svazu. Ještě jednou říkám, pochvíte se pohledem na tank T-34-76. Vzácný stroj, pravděpodobně jediný v tomto provozuschopném provedení, který můžete vidět na ukázkách v České republice. Zbraně pustí, měme samopalí MP-340. Jinak tady vepředu můžete vidět kulomety Dekťarev, to s jířovým zásobníkem na 47 nábojů. To poměrně jednoduchá, spolehlivá zbraně, bude úspěšná. Takže tam byl dvojnásobný dojezd proti vidíme. Asi pěkota Rudé armády byla značná listí bojiště odzývajících kanadických vojenských bojovníků převážně uniformách zbraní SS. Samozřejmě platí staré vojenské pravidlo, že země, kterou neprošla noha pěšáka, nemůže být považována za dobytom. To znamená tady přesně si, kdy pěšáci, přestože bitvu vyhrálo obsazení úplně. Přicházeli několikrát z ruky do ruky, kdy jednotlivé jednotky střídaly pozice, jednou měli navrchtí. Oni